and as a minister of the chapel to pronounce and to present you husband and wife. Pavel, you may kiss your bride. Když milenky pláčou za stříbrných nocí, ten zármutek váží, co pírko nevíc. Jejich bolest je stála jako sníh o Vánocích. Milenkám, co teď pláčou, zas zjasní se víc. Znám deště dlouhé i ta kratinká mžení, někdy přívali nášku, protrhnou skoro hráz. Když však milenky pláčou,